Ahoj, já jsem Sara Meštová a dneska bych jenom chtěla točím druhý díl na volejbal a jde o to, že budeme střídat ruce. Takže se naučíte v podstatě i tou levou. Máme trénovat, ale nemusíte. Pokud se vám hraje pravou, tak hrajte jenom pravou. Pokud se vám hraje levou, hrajte jenom levou. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Jo, zkoušíte pravou a potom levou. Musím to jde teda jako nebo moc líp. To bylo. A teď má každá ruka jenom jeden dotek a hodí. A musíte, teď jsem třeba levou a jdeme pravá, levá. Levá, pravá, jo? Levá, pravá. Pravá, levá, jo? Pravá, levá. Pravá,